Hurá! Právě jsme v Chanovicích završili školní rok 2023-2024 samo sebou v Chanovicích. A to velice úspěšně. Máme z toho obrovskou radost. A celý rok jsme sbírali informace a ladili detaily, aby se u nás opravdu děti mohly cítit sami sebou a učili se v pohodě. A během toho roku jsme přišli na jednu nepříliš objevnou věc. Proto, aby mohly být děti opravdu sami sebou a v pohodě, musí být sami sebou a v pohodě především jejich rodiče. A my jsme se rozhodli, že vám s tím pomůžeme. A nachystali jsme online podporu Učíme se samo sebou. Pokud chcete malou ochutnávku toho, jak náš klub bude fungovat, můžete se již nyní přihlásit na kurz samo sebou. Srpen, štěstí přeji připravený. O informace si napište dolů do komentáře. Těšíme se na vás a vaše děti.